Víte, že ministr průmyslu a obchodu Síkela za STAN je bruselská energetická megastar? Víte, že za našeho předsednictví firmy opouštějí Evropskou unii a prchají do Spojených států? A víte, že český průmysl je v naprosto kritické situaci a řada firem nepřežije? Pojďme na to. Jakže nám to říká každou neděli Václav Moravec ve své debatě? Pokaždé tvrdí, že o tématech, ve kterých se tam mnohdy nesmyslně a nesrozumitelně nímrá, se bude příští týden mluvit. Tentokrát měl ve studiu těžké váhy. Ministra průmyslu a obchodu Síkelu za STAN, bývalého ministra Havlíčka z ANO a skutečného experta na energetiku Jaroslava Míla. Čekali jsme, že se pořád v době, kdy se už i v našich novinách píše například o tom, že se Volkswagen chystá kvůli vysokým cenám energie opustit Českou republiku a možná i Německo, bude ptát sebestředný moderátor třeba na nebezpečí deindustrializace. Tedy na to, jak zabrání zodpovědní politici tomu, aby významní zaměstnavatelé opouštěli Českou republiku a Evropskou unii. Namísto věcné diskuse jsme se dočkali nesmyslných úvah, zda prezident Zeman udělí abolici některým hradním úředníkům nebo kádrování kandidátky do Senátu na Vysočině. Ale nemá smysl se zamýšlet nad dramaturgií otázek Václava Moravce. Tam už se dávno záležitosti podstatné pro občany této země neřeší. Za to jsme se dozvěděli informaci, která nám jistě zlevní energie a udrží pracovní místa. A sice, jak masivně je české předsednictví v Evropské unii úspěšné a jak ministr Síkela září na bruselském nebi jako megastar. Poslechněte si. Já slyším a já si to užívám, protože jsem pravděpodobně v zahraničí asi populárnější ministr pro energetiku než v České republice, ale já slyším od mnoha zemí small country, big presidency. A to, co se podařilo České republice dosáhnout v rámci zatím nepříliš dlouho trvajícího předsednictví, tak mnohé země hodnotí jako naprosto jedinečné. To, co se děje v energetice, je průlom. To nemělo chybu. Ministr Síkela má pravdu. My vám teď ukážeme, jak za velkého předsednictví naší malé země prchají průmyslové podniky kvůli cenám energií z Evropské unie. Ukážeme vám, jak mizí pracovní místa a jak masivně se snižuje výroba například hliníku nebo oceli. A kdo všechno se přesouvá do Spojených států, zejména za levnější energií, menší regulací a státními pobídkami, které nedávno vyhlásil americký prezident Biden. Mimochodem, víte, jak na tyto informace pohlíží ohavná ruská propaganda? Píše, že americký plán funguje a Evropa se hroutí. A odvolává se přitom na americký Wall Street Journal. Nevíme, zda jde o americký plán, ale to, že drahý plyn nutí evropské továrny k přesunu do Spojených států, to je holý fakt. Takže, co píše americký list a z čeho se ruská propaganda raduje? Podle Wall Street Journal se z Evropy stěhují do Spojených států společnosti, které vyrábějí ocel, hnojiva a další klíčové průmyslové suroviny. Do Spojených států je vábí stabilnější ceny energie a Bidenem oznámené snížení daní v rámci boje s inflací. Ekonomové varují, že jde o éru deindustrializace bálkou destabilizované Evropy. Tak například. Holandská chemička OCI oznámila tento měsíc rozšíření závodu na výrobu čpavku v Texasu. Nebo Tesla. Ta pozastavuje své plány na výrobu bateriových článků v Německu a chce získat úlevy ve Spojených státech. Expanzi do Spojených států také oznámila dánská klenotnická společnost Pandora a německý výrobce automobilů Volkswagen. Lucemburská ocelářská společnost ArcelorMittal, mimochodem největší výrobce oceli na světě, tento měsíc uvedla, že omezí výrobu ve dvou německých závodech. Rovněž investuje do závodu v Texasu. A pokud jde o produkci hliníku, tak klesla v Evropě na nejnižší úroveň od roku 1973, tedy za posledních takřka 50 let. Vyrábí se také méně zinku a mědi. To vše kvůli rostoucím nákladům na energie. Jakže to říkal v Bruselu tolik populární ministr Síkela za STAN? Česká republika dosáhla jedinečného průlomu v energetice. Evidentně ano. Klíčoví výrobci houfně z Evropské unie prchají. Pokud jde o automobilový průmysl, situace je vážná.
Předseda představenstva Volkswagenu v rozhovoru se zaměstnanci Škodovky zdůraznil, že v novodobé historii značky Škoda nastala nejtěžší doba. Další případný rozvoj váže na zdroje energií nutných pro výrobu a ty jsou nyní v Evropě velmi drahé. A také na rychlost překonávání administrativních překážek, kterých ale v Evropské unii každým dnem přibývá. Pokud jde o český průmysl, ten je v naprosto kritické situaci. Jak říká viceprezident Svazu průmyslu Radek Špicar, je u nás nárůst cen problém mnohem vážnější než pro naprostou většinu ostatních ekonomik Evropské unie. Máme totiž nejvíce energeticky náročných provozů a jsme nejprůmyslovější unijní zemí. Přitom i v rámci Evropské unie mají české firmy konkurenty v zemích, například v Portugalsku nebo ve Španělsku, kde se ovšem za energie platí mnohem méně. Svaz průmyslu varuje, že to naše firmy nebudou schopné ustát. Řada firem podle Svazu průmyslu nechtěla doposud hovořit o tom, že má existenční problémy nahlas. Nyní už ale nejde dál skrývat, že firmy musí propouštět a že budou zavírat provozy. Za letošní rok očekává čtvrtina členů Svazu průmyslu, že skončí ve ztrátě. Nejohroženější jsou sklárny, keramické závody, slévárny a hutě. Pokud nebude vláda konat, hrozí bankroty a odchody firem z České republiky, například do Spojených států. České firmy, třeba i Draslovka, tam platí desetinu ceny plynu oproti tomu, co by museli platit v České republice. Jakže to říkal ministr Síkela ze STAN? Malá země, velké předsednictví. Obávám se, že velikost našeho předsednictví a energetický průlom, kterého Česká republika v Bruselu dosáhla, předčily veškerá očekávání. Tak co myslíte? Jak se promítne Síkelova bruselská popularita do našich českých peněženek a do chuti firem nadále v České republice podnikat? To uvidíme brzy.